Čau párci, já vás vítám u nového videa. My se teďka nacházíme v SNU na Motor Show, kam jsme se vydali s klukama. A je tady toho plno, zatím jsme prohlídli nějaký kola, tohle. A říkal jsem si, že bych vám to natočil, protože to bude takový zpestření, ještě nikdo to tady odsaď nenatáčel z Česka. Bo aspoň já o tom nevím. Nějak jsem vám to chtěl trošičku přiblížit, že to za to stojí sem jen. Já tady jsem teda poprvý, ale už teď jako vám můžu říct, že tady je co vidět a pozbírat trochu inspirace a co je novýho a co se třeba dát na auto potom příští rok. No a ještě jsem vám chtěl říct, nový mikiny můžete objednávat na e-shopu danhanush.cz, znáte to všichni, a je tam plno dalších věcí, takže můžete si koupit něco k Vánocu. Takže teď vám to ukážu. Takže my už jedeme asi směrem do Düsseldorfu, kde by měl mít jakoby obchod, nebo je tam obchod jako JP Performance a má tam jakoby to headquarters jeho. Bylo to asi jenom takový krátký sestřih, nedá se tady moc natáčet, protože tady je plno lidí a jako není moc jako jak se dostat jako k těm autům, abych vám to pořádně natočil, aby tam bylo něco vidět, jo. Takže jsem to jako fakt vybral jenom něco a co jsem se dostal, takže teďko by se měli teda do toho Düsseldorfu a uvidíme, jestli to dopadne. Dáme si burger a bude to fajn. Takže já jsem vám to řekl docela dost blbě. Není to Düsseldorf, ale Dortmund, já jsem se splet. Dáme si snad teda burgera, vůbec nevím, jak to tady chodí nebo tak, takže to jdeme zjistit. Já nevím, se mi to přetočilo, takže tady JP Performance a jdeme rovnou tam. No takže my jsme teďka teda zjistili, že ono to je vlastně i tady na druhé straně. Takže tady to ještě je a dáme si ten hamburger. Takže jako velice velká paráda si myslím. Nějaký auta tady nejsou, protože jsou na tom SNU, takže ty už jsme stejně viděli. Ale je tady i shop, tady smažejí burgery hnedka. Myslím si, že jako to je super. Je tady teda obrovská fronta, ale jako fajn, no. Tady jako celý fronta. Takže burgery už máme za sebou. Je to tady fakt jako dobře vymyšlený, je to dobře udělaný. Je tady třeba dvojka takhle nad biliardem. Jako fakt jako dobrý. Potom tady třeba další obraz. To se taky velice líbí. Fakt hezky vymyšlený. Tady moje brzdu. Fakt jako luxusně vymyšlený. Tady samý obrazy. Auta. Nejvíc mě zajímá teda ta dvojka. To je na Fahrenheit. Takže se tady mrkne. 911.
sezení. Tadyhle se hodně známá Audi, to video u něj na Instagramu. Tohle to mě velice zajímá. Ten fialový karbon. To je jako pekelný. Já jsem to viděl jenom na videu. A opravdu velká paráda. Parená již na airliftu. Předím, že teda neudělal to křídlo do toho karbonu. Ale jinak jako nádhera. Vlastně i ten nárazník je celý z karbonu. No a tady potom je gift shop, takže tam se půjdeme taky kouknout. Danča zase bude utratit prachy, no prostě, jinak to nejde. Takže já jsem si koupil teda luxusní kalendář a čepici, kluci mi to nesou. A potom z toho jde teda udělat si myslím jako hezký obrazy z toho kalendáře, kluci tady přijdou. To jsi z tebe udělal to, tyhle nosiče. Počkej, já se to jenom chtěl ukázat. Hele, takovýhle luxusní obrázky. Já si myslím, že mě přímo paní pochválí jako doma, až si to vyvěsím. Je to velice hezký. Takže jako... Takže kdo byste měli cestu přes Dortmund, tak určitě zajďte, jako stojí to za to, je to fakt super. A jsou tady vlastně dvě ty budovy, ta druhá, ježiši, ta druhá je tamhle naproti. Když jde to volvo, tak tamhle. A tam jsou vyloženě jenom auta a de facto nevím, co jiného by tam bylo. Takže... No takže tohle to by byl teda náš trip do Essenu. Myslím si, že se to povedlo. Mám nakoupíno. A příští rok určitě jako zvažte to. Jeďte se kouknout, my jsme načerpali jako plno inspirace, myslím si, že i pro moje auta, co se týká i polepu, nějakých vizuálů a tohohle z toho, takže to tím jako budu čerpat hodně jako z té inspirace, co jsem teďko nazbíral, takže pak si myslím, že se bude na co těšit, co tady vymyslíme s klukama. Takže mějte se asi hezky, já doufám, že se vám video líbilo, mrkněte na merch před Vánocema a bude vám teplo. A mějte se hezky. Ahoj.